Čau, vítáme tě u nového... Co je? Tak jsem to chtěl ozvláštnit. No jasně. Jinak víš, či je ta fialová barva? No vím přesně. To je z Nitry. Je to i žlutá, ta nevím, to či nevím, je. Taky ne. A ta fialová je Maugla. Hlavně byl hodně nadšený, co si pamatuju. Nebyl úplně nadšený. Ale čím může být ta žlutá? Kdo tam je žluté auto? Jo, Lukáš Prudil. O mě prudil, no tak jsem ho sprudil. To je památní guma. No to není podstatné. Guma tu je. Motor tady ještě není. A dneska si řekneme proč, co jsme udělali nového, co jsme neudělali nového a co se děje s druhým Zetkem, abyste měli přehled. Ale ještě než začneme, tak jsem chtěl ukázat tuto mikču, kterou jsem dneska dovez a mám z ní mega radost. Št. Je to hořící volant. A není to jen tak nějaký volant, protože ten volant je i tady. V životní formě. Je jenom 10 kusů. Víc jich nikdy nebude. Jsou k tomu rukavičky, je k tomu batužek, jsou k tomu samolepky a všechny věci. A ten volant je mega boží. Ne, ne. Půjde to? Nebo to nepůjde? Kdyby jsi tam dal cibuli a rohlíky? Ne, že bys tam dal volant a chodil s ním. A ty prosím tě, přestaň. Každopádně vychází to z volantu od kluku, Races. Ta platforma zůstala, tohle se celé přešívalo, je to tenčí a je to vlastně celé kompletně dělané na zakázku. Vypadá to božský. Máme i bílaky, ten ještě není venku, ale tenhle už bude venku za chvilku s tou mikinou. Takže jsem vám to chtěl ukázat, ještě než začneme tohle video, protože z toho mám mega radost. A jsem rád, že jsme to zase posunuli s Pandou někam jinam. Dneska si řekneme o tomhle Zetku a řekneme si i o želvě, o které jsme podle mě netočili ještě žádné video. A řekneme si, co s ní vlastně bude. Protože se dneska dovezla sem, má píchle kolo. No tak, jak přijela z posledního ježdění, tak takhle je tam, prostě je. Bahno v kufru, je tam díra v kufru. Teče z toho olej. Teče z toho olej. Je díra ve výfuku, nejede to. No prostě je to v kondici a máme s tím jenom lehké plány. A k tomu se dostaneme za chvíli. Teďka jsme tady u... Ještě červen... víc v kondici autě. U červeného Nissan 350Z. Interiér už je takřka hotový. Ty jo, máte spoustu pěkných kousů. Já vím, ale... Tohle je můj miláček. Je tady je. To je taky můj miláček. Nádhera. Nádhera. Fakt je v pěkném stavu, to se sámo můžete podívat. Fakt je to jak nové. Můžu? Můžu? No, opatrně, ale fakt jako, fakt je to moje láska. Aha. No ale počkat. Vy jste inzeroval, že to je manuál a to je automat. Tak to si budeš ještě mladý vybírat? Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Z toho děláme smeťák takzvaný. Ne, teď vážně. Docela dost se s tím pokročilo, protože už nám došly nějaké díly. Nádrž jsme si ukazovali v minulém videu, myslím. Mhm, teď že už ji tam máme. Nádrž už je tam uchycená. Co Haník vymyslel a udělal skvěle, máme firewall, není ještě dotažený, proto se hýbe. Je to jeho takový vymysl, co si vymyslel, on kolem toho vytvořil takovou klec a dovnitř vlastně nasadil ty plechy, které jsou demontovatelné, což je super. O tom si řekni ty, Haně, to udělal dneska. Mně se to moc nelíbí, ale bohužel to tady jinak vyřešit nejde. Tady to jinak nejde. Tohle je náfuk na chladič. Musí tady být taková bradavice, protože si myslím, že jinak bys tam nedostal žádný vzduch. Takže když auto pojede i rovně, tak samozřejmě ten vzduch bude proudit. Doufám, že dolů, ale při rovince to jako nebude takový problém, ale v boku samozřejmě bys ten vzduch, kdybych to seřezal rovně, tak bys tam podle mě žádný absolutně nedostal. Jo, chápu, takže vlastně ty jsi to nechal takhle, aby takže to jelo tak. Schválně. Jenom je důležité říct, že Han to fakt jako vyráběl kompletně z rovných plechů jenom, protože nevím, jestli na Zetko jde koupit náfuk vůbec. Na 92 jde, ale na Zetko nejde. Takže Han to vyráběl kompletně ručo stručo. Takhle to tu bude vypadat. No, to znamená, tady ještě se budou dodělávat plechy. Ty je máš už nastříhané, nemáš ještě, ne? Nemám. Použili jsme vlastně sériový chladič, který šel zepředu. Kdyby náhodou se stalo, že nám to nebude stíhat chladit, což doufám, že se nestane, tak dáme jiný, ale tohle je sériový nomé zepředu. Nechali jsme ho proto, že je to Mishimoto, má na sobě i tu klec, má na sobě Sahary, takže vlastně jako de facto je to nejlépe funkčně postavený chladič. A vleze se tu úplně bez problému. A vleze se tu úplně krásně. S pozicí,
jsme se inspirovali u Peti Matušíka, ke kterému pojedeme určitě dělat garáž tour, abyste viděli, jak má on udělané zetko, protože to má fajn. Co se týká toho nafuku a toho chladiče, tak tady vlastně vzadu ještě není dělané nic. Vodu nakonec vedeme pod autem, protože Han to chce vedet pod autem, tak to vedeme normálně v trubkách spodem auta, ale o tom si určitě ukážeme v nějakém dalším videu. Každopádně vznikl tady tenhle parádní nafuk. Máme tu umístěný chladič a máme umístěnou i nádrž, která vlastně... Nejde vidět. Nejde vidět. Jak dlouho ti třeba trvalo udělat takový náfuk? Hele, zrovna tady to bylo mnohem jednodušší, než na 92. Takže já si myslím, že 2 dny. A 92 ti trvala i dlouho? Týden. Týden v kuse, jo? Okay, jenom abyste měli představu, kolik to třeba trvá. Ale je třeba říct, že Hana brutálně tyhle stavby na fuku a věci spletu brutálně baví, takže on se fakt zavře do svého světa a jede si. Vypadá dost nebezpečně, ty bodaky. No takhle jo, no, to ještě není. Není to hotové. No používáme úplně stejný systém jak 92. Dokonce to tu vypadá dost podobně. Co k tomu říct? No prostě je to tady úplně to samé. Tady už máme ten obal. Musíš asi vysvětlit, v čem je to samé, protože někteří třeba nemuseli vidět video z 92. Jo, no tak mám tam rovný plech v 92. Mám tady ten firewall, co jsem si vytvářel, jak Lukáš říkal. Nádrž má vlastně ten samý systém, jak je 92. Takže je tam vak, tady je ten obal, jak jsem říkal u 92, kdybyste se chtěli potom podívat. Ten 92 chybí a je tady opět jednotka od Newku. Ve které najdete čerpadla, catch tank a všechny věci, to znamená, tady už nic nebude. Jo, všechno je schované vlastně v tom víčku a v té nádrži přímo vevnitř, což je super. Poradil nám to Philips Race Shopu, Newk tam mají kompletně, on vám poradí, pokud byste ho chtěli. A za mě byste neměli šetřit na palivové soustavě, protože to nevyjde o tolik dráž, než klasická palivová soustava, pokud ji stavíte už podle nějakých regulí a nějakých věcí. Takže se na to rozhodně podívejte, pokud budete chtít, napište Filasovi a on vám s tím určitě poradí, protože on nám taky radil, on to má v autě, naspecifikuje vám to a řekne vám, co a jak. Samozřejmě není to úplně levnější záležitost, když si to sečtete, tak si myslím, že tam je zatím 10 až 15 tisíc korun oproti klasické palivové soustavě, jenom to tak střílím, myslím si to zhruba. Pokud někdo stavíte, tak se na to rozhodně koukněte, protože za mě je to fakt ta nejlepší varianta, co momentálně na trhu a ve světě je. Možná se pletu, ale myslím si to. Od Newku nám nepřišla jenom nádrž, ale přišly nám i nějaké věci na motor, na které se budeme typovat. Jinak nejpodstatnější věc, co tu máme, samozřejmě Races volant a NRG nábu, kterou Han zmodifikoval. Cinka. Což je nejpodstatnější věc na autě samozřejmě. Mít cinkací nábu. Tak. Takže pokud nemáte cinkací nábu, tak... Jako byste nebyli. Ještě když jsme u toho interiéru, tak nakonec pedal box z té 36-ky jakoby tvarově tady nedáme. Protože se nevleze. Protože jsme strašně koření a prostě bychom se tam nevešli. Jo, kdyby jsme byli Japonci a měli 1,20 m. Tak tam ten pedal box můžeme dát. Nebo pachota. Takže nebo máme pachota. Originální pedály. Já nevím, že jsem to ukazoval v minulém videu, ale máme už vlastně i nachystaný, nenalakovaný zadní plate na display, ale bude to jenom EcoMaster display, ten větší, takže vlastně všechno uvidíme na tom. Uvidíme, jaký EcoMaster tam budeme dávat, nejspíš to Black nebude, bude tam PMU jednotka a nejspíš tam budeme dávat EcoMaster Pro, což je nová řidicí jednotka, protože Han byl u Mariana a Marian mu řekl podstatnou věc. Že Pro je Pro. Prostě když chceš jezdit Pro, tak musíš mít Pro. Tak. Tak to ne, je? Ne. Okay. Má více funkcí, více možností. A u V8, aby nedocházelo k zbytečně velké spotřebě paliva, tak na Blacku byste museli mít, myslím, že spojené furt 2 vstřiky, takže jeden jakoby poběží na prázdno a bude tam stříkat palivo naprosto zbytečně. A to pročko bude moct mít aktivaci na jeden vstřik, jakože každý zvlášť. Nevíme to, ale slyšeli jsme tuto informaci, proto podle toho operujeme. Zase je to věc, kterou uděláme poprvé v životě. V životě jsme atmosférickou V8 nestavili a nemáme s tím tady zkušenosti. Ani jsme ji skoro neviděli. Ani jsme ji skoro, to je pravda. To je pravda. A hned jsme se vrhli do LS3. Uvidíme. Každopádně přišly nám tyhle palivové lišty od Newku, co jsme se vlastně objednávali. Dokonce jsme teďka objednávali Westgate i
do... Ne, regulátor tlaku paliva jsme objednovali tady vlastně. Tam už ve SGT máme. Takže regulátor tlaku paliva se objednoval taky v Newku. Já vím, že to je dražší záležitost, ale to zpracování a... No oproti aeromotivu, který jako máme tam, no, tak je levnější. Levnější? Mm-hmm. Jako já jsem si Newk brutálně oblíbil, protože mě se líbí... Jejich zpracování. Celkově super. Fungování, zpracování a všechny věci, takže... Pokud si jako fakt chcete udělat chlapskou radost, tak podle mě ten Newk je jako správná varianta. Každopádně motor je kompletně očištěný. Dneska jsme řešili s Filipem větší vstřiky, které tam chceme objednat. Nalakoval se vlastně tenhle díl, který se s tím bude předělávat, protože Hans se rozhodl, že... No, jelikož jsme objednali delete kit na vodní pumpu. Což je podle mě mega vychytávka. Ano. Vlastně tak. Je tady někde ta vodní... Je tady. Váha. Tohle? No tak váha. Ale hlavně... Hlavně tím, že tam budeme mít vodní pumpy s řídící jednotkou. Nakonec dvě, což jsem taky nevěděl. Ale Marian řekl, že jedna jako silnější a jedna slabší, která to tahá dál. Takže budou tam dvě vodní pumpy. Vlastně tady se to celé zredukovalo, protože ono to vlastně tudy jenom prochází. Tady přes fitinky to půjde dál. Asi, jo, tady budeme dávat vlastně pod autem, si říkal. Mm-hmm. A to taky se stala fatální věc docela. Objednali jsme malý průměr trubek. Protože si myslím, že to bude stačit. Ano, jako hodně lidí na to jezdí, ale byl jsem upozorněn, že to nemusí stačit, takže radši asi půjdeme cestou většího průměru, než aby se to zbytečně 32. 32, jo. Protože údajně by to LSO mělo být jako docela topení. Takže bude třeba to chladit pořádně. Uvidíme, jestli to tak je. Nemáme s tím zkušenost. Pokud je někdo doma LSO, klidně nám napište. Tuhle informaci jsme dostali, proto se to podle toho uspůsobuje celé. No. Takže uvidíme, co bude. Vody uvidíme, ty budeme řešit, jak půjdou do auta, ale vlastně teďka nám z Ameriky přijdou držáky motoru. Tak, to nejdůležitější, aby jsme ten motor tam mohli hodit. A vana. Hlavně ta vana zdržá. Krištof říkal, že kluci zkoušeli objednávat různé typy van z Polska a tak, a že proto byl docela blivajs. Tak jsme se rozhodli jít právě osvědčenou variantou. Našli jsme shop, který dodává spoustu lidem do Formula D. Jim dodává díly a spousta lidí od nich nakupuje. Zase to zpracování. Kluci z Ameriky samozřejmě to rvou i do sériových aut, protože to prostě nejde vidět. Jako, ono je halda, že oni mají normálně kity, které vy si koupíte, to je třeba Stage 6 a vy máte jakoby na namontování kompletně LS se všema věcma. Ale úplně všechno. Dokonce si tam elektřinu navolíte, oni vám pošlou elektřinu, všecko úplně komplet. Což my jsme samozřejmě nepotřebovali. Teď jsme to nevyužili, ale existuje tady tato varianta. A je to husté, že tak existuje. Protože v Americe, když si dáte na YouTube 350Z LS2, LS3... Když tam hodíš jenom LS3, tak stejně nejvíc... Z-ka. Je tam, je to Z-ko. Když je to LS3 swap, tak je tam... To je halus, to je fakt halus, že to tak funguje. A já jsem zvědavý, jak to auto bude fungovat. Podle mě to bude masakr. Jsem na to mega zvědavý, je to naše první zkušenost. Ten motor v sérii je pomalu dražší, jak je Z-to postavené, což je halus. To, že to je GTEčko trošičku dražší. To je pravda, ale tak GTEčko stejně k prčícím de facto, když to řeknu. Tam stejně musíš koupit všechno no, lepší. No právě, tady toto si koupíte zánovní motor, na který nemusíte šáhnout, jenom ho musíte předělat. No, no Krištof říkal, že je potom vlastně LSX, což je to nejvíc, co je teďka, a to má tuším 700 koní atmosférických, to je masakr. Ale to vychází už na 250 tisíc, jenom holý motor. Jo, to říkal. No. Myslím, že 10 000 dolarů, nebo tak nějak to vycházelo. Jenom holý motor, což mi přijde už docela hardcore. Tady u toho motoru si myslím, že se stejně ze všem všude budeme pohybovat okolo prostě třeba 300, 320, 330 tisíc. Mm-hmm. Když se budeme bavit jenom o tomhle. Mm-hmm. Což je stejně i tak jako totální masakr, takže uvidíme, no. Jakože... Ale mělo by to být spolehlivý. Tak, 430. Jako většina lidí, co má LSA, tak jsem pochopil, že jenom mění diferaky, polosy a olej. No. Což je jako takový podle mě sen každého driftera. Takže uvidíme. Doufám, že to tak bude. Šli jsme touhle cestou, vyzkoušíme ji. Upřímně si myslím, že to bude mnohem víc friendly i pro toho driftera, no pro toho řidiče, než ten turbomotor. Ale zase si myslím, že ten turbomotor ti dá úplně něco takového. Jo, jasně, no, dá. Budem to moc porovnat, já se na to strašně těším. Budem porovnovat legendu atmosférickou, nebo legendu, je to podle mě jeden z nejpoužívanějších motorů na drifty, co se týká jako V8-ček. A proti tomu bude mít úplný kontrast, což je vlastně 2EZ na turbu, přesypané úplně do nesmyslu. A proti tomu bude stát sériový motor. Já si myslím, že tím bude mega sranda. Mm-hmm. Já si taky myslím. Uvidíme tady toho
aby to vypadá, že toho jako moc není, tak tady toho za stolik nechybí, protože už jsme se trošičku naučili nevymýšlet zbytečně věci, které vám zaberou 3, 4, 5 týdnů, když prostě ano, něco si připlatíte, ale koupíte něco, co víte, že je funkční. Víte, že už to jen vymyslel. Za mě je to prostě tisíckrát lepší varianta, protože stejně vy tím vývojem a že Michal Reichardt s tím blokem, to samé. Přímo, no. Prostě Michal mi říkal, že do toho nasypal úplně nesmysl peněz, než přišel na to, že stejně to nefunguje, tak stejně šel zpátky do toho prvního. Mm-hmm. Víš, jak to je? Prostě v dnešní době, já si myslím, že když se začínalo třeba těch 2016, 2015, tak prostě si musel vymýšlet. Tak si musel furt vymýšlet, co a jak udělat. Ale teď už těch firem a těch jezdců a těch lidí, kteří vyvíjí ty svoje věci, je tolik a ty možnosti CNC a všech těch věcí už jsou tak posunuté, že spíš stačí sednout na internet a najít si už něco, co funguje, protože vy něco vymyslíte, třeba byste vymýšleli tenhle delete kit na vodu, vymyslíme ho špatně, bude tam, já nevím, špatný kanál udělaný a vysype se tam celý motor. To nestojí za to. Je super ta doba, že už je to takhle jako posunuté. I když se začíná vyšším dát tím dražší. No, ano. To ano. Bohužel. Buď můžete jít touhle variantou, anebo můžete jít touhle variantou, což je pořád sériové auto. A tohle máme takové tréninkové a na to, aby s tím jezdil Han. Je to želva, možná i spousta z vás zná, je to totální vrak, který jsme koupili za pár korun. Bylo to celé zbořené na tuhle stranu. Ale my to auto milujeme, protože to byl ideální dárce na drifty. Co se tady chystá za změny všecko? Protože jsme se rozhodli, že to už nepůjde na SPZky, protože tenhle barmanský stůl není úplně vhodný na cesty. Tak. Začni ty. No tak. Jelikož na Nitře se stalo to, že jsem skoro nikomu nestíhal a furt jsem musel kopat do spojky. No, ale jako fakt hodně a furt a už to jako fakt byl problém, tak jsme se rozhodli to odlehčit. No co si budem, Zetko, byť máte 300 koní za relativně fakt málo peněz, protože 300 koní za tyhle peníze, to stálo okolo... 200 dostal. No. Za 200 300 koní v novém šasí, které není zrezlé a je to funkční auto, tak nekoupíte. Jenže má to svoje ale. Zetko je brutálně těžká záležitost. Je to fakt tank, je to strašně moc cítit, takže pokud někdo z vás má Zetka a chcete driftovat, úplně první věc, co musíte udělat, pokud nechcete rozvrtat celý interiér a všechny věci, já vím, že to je na hovno, ale kupte tam ten nejtvrdší podvozek, co můžete, aby se nepřenašela ta váha prostě přes ty tlumiče dál, protože to nefunguje. Absolutně to nefunguje. No, je tady BCčko, je to super podvozek, ale jelikož máte tady 300 koní a je to fakt těžké auto, tak tady ten podvozek strašně brání tomu, abych dokázal jako jet plynule driftem, netrápil se. Takže ideální podvozek, jakože co se týče na začátek, by možná by bylo lepší ISCčko. Asi jo. Ale když už máte koně, anebo už jakože lépe postavené auto s více koňma, tak to BCčko je fakt super. Vlastně my prohazujeme podvozky mezi sebou. Já tam mám ISCčko driftovou verzi, které jde nastavit fakt jako na šutr. BCčko dáme tam, protože tam už to bude funkční a budou tam ty koně, bude tam ten krouťák. Takže to, ten tvrdší podvozek půjde sem. Tím naženete zetkaři vždycky úplně nejvíc koní v úhozovkách, pokud to nechcete kuchat. My jsme se dostali do fáze, že to kuchat budeme. Takže vlastně to se kompletně teďka vyjázal celý interiér, vyřežil se kompletně ty repráky a všechny ty věci a ulehčí se tím docela dost kilo pryč. A co je asi nejpodstatnější věc, která udělá obrovskou změnu? To pryč. Jakože to zadní víko potřebujete jeřáb na to, abyste ho sundali z toho auta. Jo, sám nemáte šanci ho sundat. No, máte, ale musíte být podle mě karozvé mola. No, a minule vlastně Luky to, ty jsi to vážil jo. A držel to sám a měl to na nohách. Nešlo to. Jakože to zadní výko je fakt brutálně těžké. Na rovinu vám říkám, že když to sundáte, dáte tam laminátové a dáte to jenom nějaké plego, tak nepoznáte to auto. Absolutně nepoznáte to auto. Prostě mi kdysi jeden člověk, co jezdí Zetkama, řekl, jestli chceš levné koně, prostě vyhazí z toho auta všecko ven a odlehčí to, protože to auto je tak těžké, že ty jenom tím, že to vyhážeš, tak tomu autu dáš strašně moc power. Brutálně. I dveře, jo? Tady zůstanou samozřejmě klasické. Ty dveře jsou zase tak, že dva musí odnést, což je prostě masakr. Takže tady se chystá to, že se bude kompletně vyřezávat celý zadek, bude se dávat laminátové víko, bude se dávat plego místo toho, protože jsme se rozhodli, že už to nebude na značkách. Teďka jsem s tím jezdil jako do Alberta, no, ale ta prodavačka se na mě vždycky divně dívala, nevím proč. Fakt? Mm-hmm. Jsem mi říkal, že nosíš na kola.
Tomu bych aj věřil. Jako šlo by tam dát kolo? A by tam šlo podle mě pověsit prádlo? Takže by si vlastně jel, sušil by si to propocené prádlo, když by si byl na tom kole. To se vyplatí. Samozřejmě to křídlo tam je jenom esteticky. Spousta lidí se ptalo, a to je funkční, a to dělá přítlak. Nedělá to přítlak, je to takový... Jakože možná, až to bude hotové, tak by mě fakt jako schválně zajímalo, jestli to něco udělá. Jako samozřejmě to něco udělá v té vyšší rychlosti. Když no ve vyšší rychlosti určitě jo, ale... Ale záleží, jestli to pomůže, nebo to zhorší. Kdyby to prdel zlítlo. No však jo. Taxi, taxi. Bych si tam zapl ty křídelka. Ne, tohle je tu z estetického hlediska, jen protože prostě ty auta jsou na exibice a na takové for fun ježdění. Takže víme, že to máte rádi. Mně se to líbí. Já jsem můj vzor, proč jsem si koupil Z-ko, je video, ve kterém právě týpek má tohle křídlo. To tu zůstane. I na mojím to zůstane. Co se týká interiéru, tak tam se chystají nějaké změny, Hane? Ne. Takže to bude teďka taky pelej, jo? No, jakože budou tam zpátky sedačky a středový tunel. Takže ten předek zůstane vlastně tak, jak je. Jo, ještě si samozřejmě David vyhazil repráky a já si tam někam musím uchytit, protože hudba musí být. Však jde jenom tady, ne? Ne, však já tam chci ty zadní. Ale přestaň. Přestaň. No, ty se potýkal na nitře s problémama, že? Jo. Málo výkonu. Prostě jsi to tady dojebal, nechal proč. Jo, jasně. Vzadu jsi to dojebal tam. Fakt, Hane, já ti zase něco... Lukášovi půjčím auto jedno. Já ti zase něco půjčím. Jeho auto půjčím a on mi to celé rozmrdá. Já ti zase něco půjčím, Hane. Ty jsi tady řešil na nitře problém. Nemělo to power, ale fakt jako skoro žádný. Já si myslím, a zažil jsem to, a vím, že o tom tak můžu mluvit, protože jsem to zažil jednou fakt tak, že to auto vůbec nejelo. Bylo to ale to fakt jako nejelo? Ano, na Kopřivnici, kam já jsem nebyl schopný to ani rozhodit. Nic. No, tak to jsem byl na tom dost podobně. A já si myslím, že je to tím, jak je to sání tady udělané a ten vzduchový filtr. Já jsem o tom mluvil xkrát. Já jsem totiž si říkal, upravím trošku to sání. Víte, jak to prostě na začátcích, tak jsem si říkal, upravím to. Chci to mít trošku blíž tomu a nevím proč. Jsem to chtěl mít blíž, ale chtěl jsem to mít blíž prostě. Asi jsem si chtěl kompenzovat něco krátkého, nevím. Já jsem to zkrátil o 3-4 cm jsem to posunul a to auto absolutně nejelo. Tak jsem normálně už ze zoufalosti si říkám, hej, jediné, co jsem měnil, tak je to sání. Tak jsem vzal pedlahve, kamo, rozstříhal jsem je, udělal jsem z toho náfuk. Počkej, to auto najednou jelo. Hmm. Takže normálně to prostě žralo tolik horkého vzduchu z toho motoru a že tady ho je. No tady jo, protože Sahary, že jo, fučí to přímo na to. Tak, to prostě dostalo také pecky, že to nešlo. Já se dívám, že ty tu nemáš ten chladič. No nemám. A my ho máme. No. Nemáme? No. Jak to? Nevím. My jsme ho neobjednavali? No. Ty to musíme objednat. Myšimo to chladič se Saharama. Ono je to v kompletu. Zetkaři, kdybyste to hledali, je to místo originál, dáte akorát Myšimo to. Má to i tu klec na Sahary a máte k tomu i Sahary. Koupíte to na dvě části. Si šroubujete, dáte tam. Máte to. Nejpodstatnější věci na Zetkaři, říkali jsme to milionkrát, je uchladit voda, olej. Tady je taky přidělaný olejový chladič. Ale tohle se tím pádem budou se předělat asi. Mm-hmm. Takže co nás tady čeká? Vyřezání auta, úprava toho chladiče, úprava toho sání, úprava chladiče a vlastně jenom kontrola toho auta, protože jo, tady prostě jako de facto toho není zase tolik. Koupit nové vlnovce na výfuk. Pokud se chcete vyhnout problémům, jo, počkej, ty tady ještě ramen, no, ramen je to v prdeli, ne? Nebo... Jo, jsou tam furt i povařené. Rameno, vím, že prdlo. Ale pokud se chcete vyhnout problémům u Z-ka, u seriového motoru, tady toho motoru nevrtejte. Nechte i originál airbox a všechny věci. Jo. Nevrtejte do toho, postavte si ty věci okolo, odlehčete to a máte svatý klid a jenom si jezdíte prostě, máte svých 290-300 koní, které na to bohatě stačí. Peťa s tím odjezdil celé mistrovství České republiky. Takže, a dokonce... Na druhém a na prvním místě. Tak, na druhém a na prvním místě, takže... Za mě je to jako super varianta. To je... To jsou pozůstatky LPG. Já nechápu, že všichni Poláci kamo dávají prostě LPGčka. Všichni. A i do Z-ka prostě, no. Jak chodí do kostela, tak v autě musí mít LPG. Aha. No takže pokud nechcete mít starosti, tak fakt postavte si ty mechanické věci okolo a do toho motoru nešahejte. Tady musíme dát ten original airbox taky ideálně. A nebo to svedu až dopředu.
Ale my ho máme podle mě, zůstalo. Tady se udělá ten výřez na AI. Jo, to se hodně na Zetkách, na eBay to koupíš všude. Vlastně jo. Na HR-ko jsou dva a na klasické se dává jenom tady, protože vlastně tady přímo vede jakoby nasávání. Což je super, to je takový, jakože na Zetka toho najdete v dnešní době už úplně prostě kvanta. Takže pokud cokoliv chcete, tak rozhodně si teda koupit. No a to je, co se týká asi želvy, úplně všecko, ne? Mm-hmm. Já si myslím, že ona fungovala jinak tak, jak měla, tak, jak mohla. Brzdy. Co brzdy? Brzdy jsou problém. Vůbec to nebrzdí. Ne? Ne. Jakože jsou... Jako vůbec. Jakože jsou off? Ne. Jakože je to ozdušně, ale stejně to nebrzdí. Jak to? To nevím. A hydra? No, ta funguje. Ale brzdy ne. Takže divné. Ještě tohle, no. Takže ještě to se musí vyřešit, jo? Mm-hmm. OK. Ale jinak je to všecko. Jo. Uvidíme, co ta řídící jednotka, protože já jsem to sem nevěděl, ale Peťa Matušik zjistil, že on dlouho jezdil originál jednotku, tak on zjistil, že oni se do ní vlastně načítají ty chyby. Ona má, říkám to jako like, já to nevím, jo? Ale že se do ní jako načítají ty chyby, ona se potom nějakým způsobem, dejme tomu, jako laicky zaplní a potom prostě kikne. Takhle nám to vysvětloval, že se mu tohle vlastně stalo, protože mě to tak jezdilo třeba 3 sezony, si myslím, 2-3 sezony. On to změnil teďka na jako master teda, no. My zatím tady ještě bych to nehrotil vůbec. Nechal bych to tak, dokud to bude jezdit, dokud to bude žít, tak bych to nechal tak. Já bych ještě chtěl říct takovou jednu věc, protože to leželo tady v kufru. Já ti to vytáhnu Jiříku na světlo. Jako, není to úplně tip-top, jak bych to řekl. Když to budou všichni na trati, tak je to super. Pokud to nemají všichni na trati, tak je to pruser. De facto tohle je pneumatika, kterou jsme se rozhodli vyzkoušet. Je to plastová pneumatika, dejme tomu. Ono by to mělo vydržet snad 140 kol, že? Realita je úplně jinde. Nebo tak, nám nevydržela v žádném případě. Ale no, já si myslím, ona by vydržela. Já si myslím, že to je proto, že jsme to tak ufukovali. Vy tam prostě musíte nechat ten tlak. Ale je to hodně jak na ledu. Je to super třeba, pokud máte 2 litra, nebo to je jedno, 1.8, 2 litra. No, 1.8 by si s tím taky podle mě už roztočil. Na vodě to musí podle mě být úplně. No. Ale je to takový fakt jako low budget, pokud chcete mít levné, brutálně levné auto, bez výkonu, a chcete se klouzat, tak tohle ideální je věc. Je to Extreme Tires, se to jmenuje. Nevím teďka, kolik to přesně stojí. Absolutně to nedrží, furt to klouže, nezrychluje to, ale na takové to sranda klouzání a na nějaké, dejme tomu, tréninky, třeba, že já bych si vzal ty samé pneumatiky jako Han a jezdili bychom na tom spolu. Tak je to super. Tak je to super. Protože fakt je to slow motion, úplně brutální, protože ono to vlastně furt prokluzuje a chová se to přesně jak na ledu, ale prostě zajezdíte si, já nemyslím, že 1500 stojí guma, nebo 2000. Ne, víc, no. To je jedno. I kdybyste dali 4000 za pneumatiky a ujedete na nich třeba 60-70 kol, tak je to prostě bomba. Prostě já vím, že to není takový to real, že držíte plný a letíte palbu, ale je spousta lidí, co nemá výkonné auto a je spousta lidí, co chce hlavně jezdit. A mě to jako bavilo, když si dali... Když jsme měli oba dva, tak to bylo v cajku. Takže to je taková varianta, co jsme měli právě na nitře, na ježdění. Nesmíte to podfouknout. Jak to podfouknete, jede to po boku a normálně se to vyvleče. Bočnice jsou normálně točí z gumy, takže jakoby my jsme jezdili po těch bočnicích a díky tomu to zdrychlovalo, ale potom se stane... Tady to je vidět krásně. Jo. Že začneš vejkat a potom se normálně ten zadek urve. Normálně se to vyrvalo a celá guma uletěla pryč. Takže mějte se krásně, pokud máte jakékoliv dotazy, pište nám do komentářů pod tohle video. Vím, že to bylo spíš kecací, ale chtěli jsme vám říct, jak na tom ty auta vůbec jsou, protože jsme o nich dlouho netočili. A můžete se kouknout i na video s 92, které je taky kecací, ale zase jsme o něm dlouho nic nevydali. Vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Ahoj. Do not hit my bitch, I'm gonna just hit his